Ahoj, zdraví vás King u 31. dílu ze série Na Mask 2150. Dnešní díl je jasný, jdeme na Fénix, jdeme prozkoumat Fénixe, jdeme tisknout 3D skafandr, pak se cestou zpátky stavíme u Coolmana na jeho base, trošku se tam prohlídneme a úplně na závěr, vlastně když se vrátíme na baseku, tak si pak ukážeme, protože my už máme kompletně všechny ty tři moduly, které jsou potřeba potom na tu cestu do Lantie, tak si dneska ukážeme i všechny ty tři moduly, protože já dneska s velkým štěstím najdu ten třetí, který nám pořád chyběl. Takže pojďte se podívat, dneska akce Fénix a tisk skafandru. Nic, tak už asi si masky nasadíme tady, ne? Já nevím, kde ten No, plyn začíná. než vlezeme do vody. No, já totiž nevím, kde ten plyn začíná. Viděl jsem Počkejte to. přeblíkat se lidi na tom, na té plošině. První. Tak ono to začíná asi od toho červeného ventilu, ne? Jo. Ty vole, co mám Od toho zase za žebříku. problémy? Mně nejde nasadit mask, ale nevím proč. Ty vole. Tady Jo, máte, tu máte uší někdo mám. to. Ten debil začal usínat. Pode mnou je plavý potrok. No, já nepotřebuju. Jestli Kde tam už není, vede? jestli tam je světlo, ať si ho vezme King. Ale za chvilku bude tma. No, natáčení, víš? Tak A čeho počkej. máme King? Já to zvládnu bez popruhu. Počkej, tak to funguje jak? Já totiž to neznám, takže to musím dát. Na Hlavový hlavu? popruh, na to musím dát teda kapucu, jo. Jasně. A to nočko teda sundat z té přilby a dát ho přímo na ten hlavový, jo. A tam teda nejde používat baterku, koukám, tu boční. Takže si ještě tak budou muset teď smířit s tím, že to budou mít zelenkavý. Já půjdu s baterkou, já si když tak vezmu baterku do ruky. Tak nebudeš svítit. Takže pánové, já bych čistě teoreticky měl být vybavený. Jenom si dám úplně nový filtr, abych to tam nemusel řešit potom. Teďka koukám. Jo, dobrý. Takže mám jenom půlku tady v tom. A chceš celý? Já mám dva, nebo tři celý mám, dobrý. Já mám Tak. tebou čtyři náhradní. Já jsem ready, hoši. Já se ještě zkontroluju, abych něco nepodělal. Takže Kulmen nemá masku. Mám, čekám, až teda budeme plavat. No to... Čeká se na tebe. Dobrý, tak vteřinku dojím se a Kingu? můžeme razit. Dej si do té masky filtr. Já vím, teď to dělám. Dobrý, dobrý, dobrý. Já jsem se omylem dal do rychlého přístupu, víš, abych viděl, kolik má, zapomněl jsem to dát. Proto jsem Dobrý, říkal, já že se jsem ještě ready. jednou zkontroluji. Dobrý, já jdu. A už nám to houká. Už na nás netrpělivě čeká. Ahoj, Fénixi. Tady už jsem nebyl ani nepamatuju. Já si tlumím zvuky, jo, pánové. Tam kontrola ještě s tím všechno má. Tak, tady se dá zavřít ten plyn, nebo si to tak aspoň myslím, že se tady dá. Tak, já jsem tady. Je tady optika, NVčko, aj. Veliká jako kráva. Mám Jo, to je taky ta na... optiku. Jo, jste rovnou dovnitř. Sada na krevní test, obvaz tady je. Zase samý takový pěkný věci. Sklíčko. Tady je baterka v tom. Dobrý, tak to sem nemusím. Ale Máme chcete tam někdo červený M, člun. chcete někdo M16 nebo zásobník z toho? Zásobník jsem Vážení četl. přátelé, já to mám, já mám.
Já mám lokátor. Já mám lokátor pulzaru, to je jedna z těch, to je ta krabice taková. Jo. To potřebujeme. Ty, tak tu jsem našel tak. Tady, bomba. Tu jsi našel sám, jo? Kingu? Sám, pro nás jsem ji našel. Ne? Já vím. Neříkám, no. Že jsi ji našel, ale našel jsi ty. Jo, jdeme se teda podívat. Tak, vkládám, počkej. Jo? Počkej, vydrž. Ale počkej, já nemůžu se podívat. Jak já to tam naskládám a pak ti tam pustím jo, a zapneš. Jo. Já můžu jenom spustit tisk a tam se taky podívat. Nechci spouštět. Je to tam. Je to tam, počkej. Můžeš. No já to nechci spouštět, já se chci na to podívat, proč já to nevidím? Už to vidím. Už to vidím. Je to našel, jak jsi tam stál. Takže karta, CDčko. Kartu jste vzali kde? Dragunova. Na, s Jankem na ponorce. Takže ty byli na ponorce bez mě. Tohle je u těch červených člunů a tohle se najde kde dál. Takže to mám spustit? Jo, můžeš. Já už to tiskne. Tam jestli si tady neválí ještě někde něco. Víme, že by mělo, ale... Já dlouho trvá, člověče. Já jsem myslel, že to je rychlejší. Není. Jo, tady jsem myslel, to je. A ono to udělá celý, nebo přilbu to dělá pak zvlášť? Já už to nepamatuju. Nepr to raději. Dobře. A vy jste, vlastně minulý jsme byli naposled, tak jsme tam našli takovou ten, ale už je tu skafandr, já to nemůžu vzít, takže je to celý. Já už jdu, já vím, že to je celý. Takže já karta jenom z toho jde vytáhnout a zbytek je zničený, nebo opotřebovaný. Dobrý, mám to u sebe. Kartu nebudeš brát, ta nejde vytáhnout, to, jde, ne? To jde, karta jde. Tak já ji vytáhnu, že jsi šel bez, já ji mám u sebe. Jo. Že jsi rozhodný bez ní, jako. Tam to vyházím jenom na zem tady. Je to zničený, že se to kde spavne. Říkám to dobře, Dexlane. Vysílačka. Bez baterky. Tak to tady jenom takhle projdeme, aby to viděli. Jo, tady u toho člunu to někde na pobřeží musíte najít ten člun, a u toho najde to CDčko. Jestli se CDčko nachází ještě někde jinde, netuší. Tady je heliport. Kdybychom tu měli pořádnýho admina, který nám sem dá obchodníky s vrtulníkama, tak jsme mohli přiletět. Že ten admin, co je tady, to je prostě... Takže v říku nahoru se dá líst? Když to teda interakce, mělo tak jo? Nebo takhle, jestli něco nahoře je úplně. Jo, tak to nevím. A brý taky házel. Ale může tam být, no, ale... Když jak to je, je to dejsko. Je to dejsko, od tam teď můžeš tak akorát rychle spadnout. Ty z Dragunova něco hodil do vody? Jo. Jako díva. Bunda k monterkám. Vedle mě to šplouchlo. Jo, takhle. Jo. Dálková odpalovací. Dálkový odpalovací zařízení. A na těch plošinách jsem tady nic nenašel. Kdyby nebyla taková mlha, tak vidím celou mapu, jak jsem vysoko. Kde jsme byli? No, to je teďka... Už jste to asi celý prolezli, že jo? Celý ten... Ještě asi ne, ale... Nemám k tomu daleko. Boty, kukla... Tady nahoře už nic není. To já si taky myslím, že to je všechno. Je to, čekaj, tady pánové? No. Nevím, jestli se mi to zdá, ale myslím, že slyším bouřku. Já ji neslyším a já mám ten detektor zapnutý, k sakru. Jo, ale mám taky zapnutý a neslyším. On se buguje, to víme. Já ho mám zapnutý. Ale myslím, že to je...
nebo uška, je to jenom nějaký takový ten... Je to možný, že to je i z toho, já si tím nejsem jistý. Jak se vždycky u těch plošin, jak se valí jakoby takový to železo takový... Jo, tak jo, je to ono. Zapomněl. Mám potom tady čištění na zbraně. Paráda. Pora. Já už jsem jinak mimo plošinu, jo, pánové. Jo, ty nás tady necháš. A to tady tak chci projít celý, co se jo, dá. Jo, pohodně. Už jsme tady, zase jsem dlouho nepůjdu. Ale můj tým půjdu dostal hlad, takže já proto se stavuju. No, bacha, kontrola, když tak těch filtrů, jo. No, krásný. To ještě jenom projdu, kdybyte, nevím kde jste byli, kdyby náhodou jste nějakou komůrku zapomněli. Nějakou plošinu. Ale vypadá to, že ne, už jsem to prošel taky celý úplně. Už jste všichni pryč? Ne, já jsem byl opadit pod leviště. To mě prakticky maska neubyla, tyhle. No, no mě asi nic. Ani ne 10%. Ani to ne. Tak co, tak asi jdeme, ne? Asi jdem, no. Tady už není co řešit. No já myslím, že bohužel slyším, pánové. Teď jak jsem dole, tak jsem to zálí. Nevím, teďka jsem u toho plynu, takže i slyším, takže... Řeknu parada. Tak si to myslíš? Jako hodně mě zmi, ale já mám nějaká vzpomenou hru, takže já takhle. To se dělal strašně kravál. Ten plyn, když to nezastavili a on... My jsme s sebou neměli hasák, tak jsme ho zastavili tady nemohli. No, jsme tady, pánové. Ani to nebolelo, co? Já jsem se dospal do 80%. Tak už je to jasný. Co je? Dobře. Teď už jsem tu bouři slyšel jasně. No tak... Se celkem... Je magnetická, ne? Jo. Ale tak ono se stačí se podívat na nebe, že jo, vidíš, že toto. Žeru, ne. Tak já mám masku. Já si tady vezmu věci a hned je tam pustím. V pohodě. Já si sudám z toho filtra, že to nezabírá tady místo. Tady je úlovek, kdo co chcete. To byl na rybách nebo co? No, tady je bubnový zásobník dvojky, noctovizor, optika NVčko, optika 1Pčko, 1Pčko. Musím to přeskládat. Dobrý. Já jsem vyházený. Prostě tam je. Tak, já mám ze stanu všechno vzaný, takže můžeme se vystřídat. Já se jdu oblíkat. Vyšlo všechno. Já jsem zatím si ulovil makrelu. Slyším vedle sebe nějakýho toho lovce ústřic. No. Já mám v tom věci, pokud já jsem idiot. Ale nikomu to prosím vás neříkejte, aby to lidi to neuvidějí, že jsem idiot. Tak to hlavně nikomu neříkejte. No takže máme jeden skafandr a potřebujeme teda ještě dva, viď? Jo.
jsem rád, že tady si dám jenom tu přilbu, když tak budu svítit lampičkou zase. To nočko je nepříjemné. Dá se háček opravit brouskem, nedá, že? Ne. Nikdy jsem to nedělal. My tady asi už počkáme na bouřku, že jo? Jo, určitě. Tak já tady udělám jeden oheň, ať se osušíme. Já vím, že budeme hnedka plavat, ale mě jde o to, že se zbavím váhy. Asi nahřáli. Když tu jsem to táhnul, tak... teďka nevím, teď se omlouvám Raguna, teďka nevím, jestli jsem se na to ptal. Tady leží nějaký věci na zemi, dobrý. Tu trubku jste našli, tu zahnutou, nebo to nám ještě chybí, ten třetí díl? Nějaký tam jsou, ale nevím, který to jsou. Dobrý, jak se pak na to kouknem, to by mě zajímalo, jestli už máme ten set kompletní teda. A ta karta je na kolik použití ještě? Na 3. To byla úplně funglovka, jo, na 4. Jo, to byla funglovka. Kde to vidím, na kolik použití to je, to poznám. Nevidíš, podle stavu. Jo, takhle nepoškozená, jasný, rozumím. Jsem taky zapomněl. Jak bude skoro zničena, tak to na poslední použití. Jasně. Říkám, tohle si fakt opakuju po strašně dlouhý době. Tak jestli se chcete někdo vypadla, že to nepůjde zapálit, že to je mokrý. To je hezký, jde vám to zapálit někomu? Já mám zničený zapalovač, co mě zničilo zapalovač. Aha. Tady máš na zemi. Dobrý, já mám sirky ještě, já vždycky nosím, ale no. Že mám tři čtvrtě zapalovače a mám ho červený, víš, jako. Něco mě, ale uslyším děcka. Tak, tohle teda zničíme, doufám, že to v tom ohni nebouchne. Tohle dáme do háje. Našel jsem tam tuhle optiku, mě prd patná, tak ji tady dám, když ji nechcete, tak ji hoďte do ohně. Kterou? Leží na zemi, ta noční vidění. NV. Noční vidění, PV. Jo, tam já to mám nepoškozenou, to jsem našel taky. Ale to je na lištu, to je na AKčko, ne? Jedna je na AKčko, je tady jak na AKčko, tak i na to. Na M-ku. Já si tu na M-ku asi vezmu. Chceš, Dragune, tu kartu s tou krabicí, aby to bylo pohromadě? Teď to neodnesu, takže... Dobře, nechám to u sebe, jakož na základně. Jo. Vidím takhle. Inga pěkně olizují plameny. Už to pěkně hřmí. Já už jsem suchý, panu. Já už taky, já mám ještě u sebe nějaký věci vlhký, ale... No ne, že se můžu dospat do 100%. A mám ještě batoh mokrej. Já bych se chtěl dospat až po bouři teda, no ale... Já už jsem vystal. Já už jdu taky, už to začíná být. Ojojoj. Ajajaj. Už je to tady. Šup. Zavíráme. Nemůžu mne najít interakci, přepnout, jo, mám. Máš dobrý. Teď nás to vlastně v tom stanu položí, že jo. Tak doufám, že inteligentně, že nebudeme ležet na sobě. Jste všichni tam, jo? My jsme dva v jednom stanu. A ten Dragunov má přilbu, takže nemusí do stanu. Ten opěká noční mění. Dobrou noc. Jak jste si rachli přes sebe? Já si jdu lehnout, jo, hoši. Já si jdu lehnout do stanu. Já si jdu lehnout v ohýnku. Ten to venku nedospal, jenom 80%, nechtěl jsem mu až doplna. Já mám taky jako... Já jsem do 100% ve stanu, jak jsem spal. No, ve stanu, ano.
Tak tu optiku si nikdo brát nebude, nebo to mám vzít, nebo co s tím dělat? Co tady já leží? Já mám obě. Já nebudu brát. Tak já tady, co to tady leží? Ten, ty tablety jsou na co? Ty jsou na prd a na nic? Já nevím ani, jaký tablety tam leží. Jako já nějaká žlutá krabička. Jo, potrovky. Když si vemeš, tak budeš jako Harry Potter, hele. To je proti salmonele a otravě. To hoď na zem, batoh, ať to ukážem, ne, kolik to zabírá místa. Jo, klidně můžu. Ať to viděj. Chce někdo Marťanka? Mám. Ne, no mi zobni, ať je mi dobře, očkej, tak já se tady otevřu. Takže pojďte se 150-kovej batoh a 130 zabere jenom ten skafandr. Dobrý, fajn. Děkuji. Okay, beru ten. A teďka už nejdu první, teď někdo veďte, já jdu poslední tentokrát. Dragunov ještě tam zůstal vyset. Jo, protože si ještě rovnám věci. Tak, aby mi to vyhovovalo. Gulmene, klidu. Klidu, sedni si, doplň si staminu. A jasný. Tam nespěcháme. Já si dám šlofíka, jen tak proprču. Mokrý asi těžko. Jedno, ale ta žlutá se ti doplní stejně. Mně připadá, že se v leže doplňuje malinko rychlejc, nevím proč mám takový pocit prostě. A víš, že máš asi pravdu? Tak. Můžem? Můžem. Jo. No tohle bychom mohli oběhnout, to je pravda. Kingu, cítíš už o tom? Vím. Dobrý. No to přece mi na tom monitoru trošku světlejší, tak když aby to nebylo moc tmavý. Tak já jdu s nočkem, abych viděl do dálky, vej. Když jako chtěl bych vidět, jak tyhle ty nočka budou vidět takhle daleko. A ještě ta trojka už vidí docela slušně. Čoče, tady možná to nočko je lepší. V tom baráku to stálo za prd, tam to strašně tahalo za oči a tady je možná lepší to nočko, čověče, venku. Tam na té Aténě 3, na tom to tam to takový zrnitý a o ničem. No, protože ty musíš brát, že to je, oni to mají dělaný asi podle reálu a tam ten přísvit dělá bordel. Malý prostorek. Já už vidím Já už je taky vidím, ne? Jo. Dobrý směr. Mi se zapla funkce jedním prstem. A už máme přesně takový počasí, jaký jsem tady zvyklý. Bylo dobrý, že při té cestě tam jsme měli tak krásně. Tak mám udělat oheň tady u pobřeží, nebo u auta, nebo kde se to bude to přát. Můžeme tam v budově, ne? A nebo tam v tom budou zombici zbytečně. Jak chcete, řekněte si. Tak je můžeme vymlátit, je to úplně jedno, že jo? Ačkej, auto, to jsme dojeli ještě někam sem, ne? Pánové, já jsem suchej. Auto je tady nahoře. Jo. Tady by měl být ten, ne? Není tady. Není sud. Tady není sud, až tamhle v budově. Ale nepůjdeme do toho prvního baráčku v Nemsku a tam se u kamen osušíme, co vy na to? Žem. Tak já tam běžím. Dobrej, oj, Dragunové, až tak to tam vyčistíme. Víš, co myslím, ten první, jak je ten, u toho? U hospudku na kraji. No, přesně tak. Takže chceš jít tadyhle takhle bokem úplně. Jasně. Bacha, pobíhají tam. Já si vezmu
To teď jsem chtěl říct, že si vezmu Viagru, to by mě byla asi platná. Ty máš tlumiče, vej, tak je to dobrý. Ale to klidně střílej, protože oni to stejně slyšej. Ale teda teďka žádnýho ani nevidím já. Na levo jeden. Už smizel do toho. A jdu udělat ten oheň, tak to tady vyčistěte. Tady baráku nic není, teda u baráku. Dragunové bacha, levá strana u mě u auta, odjedu, jo. Tak, dík. Tam někde střílí. Co to je, to je za starány? Čím to tam střílíte po nich? Byl jsem zde, přeji příjemné hraní a bohatý loot, Dexlan. Byl tu i exekutor a loot vybral, exekutor. Kulmen tu bloudil. Já a Pepa se tady taky ukázal. Teď tu byl, teď nevím, jak se to čte, Tuf. Drakunov jsem tu též. Janku tu byl též, bylo tu velké prd. Někdo mi to tu to vybral. Dobrý. Tak, chlapci moji, už jsem usušenej, tak můžeme, jestli chcete jet. Brm, brm, výlet. Jo, tady už někdo sedí u toho rozbitýho okna. Ano, já jsem ti nechal na cestu zpátky, jsem ti nechal místo vepředu. Aha. Já bychom se nehádali, víš? Jednou vepředu ty, jednou vepředu já. Mně to jedno. Takže dneska prakticky akce absolutně bez výstřelu. Jo. Až tady na těch pár rán, který tady vyšlo. No já jsem si nevystřelil, to se tady čistuju jenom zemníky. Já jsem musel vyzkoušet ty 12 sedmičky. Aha. Zprava dobrý. Dobře. To jsem to řekl trošku později, jsem polkl to kafe. Po hlavní. Tady je ta cesta k tomu domečku samostatně. Ona k němu nějaká vede. Vlastně tady, to tam pěším, ale jsem. To jsme jeli kolem ní. Zase bejska u cesty. Bejska u cesty, no. Ta je na konci cesty. To je to slepý, to je pravda. Já vím, on se mě ptal. Já jsem se tě ptal. No. Kouknu, jak to tady má obšajnovaný. No, tak ty budovy nezabral, tak je to dobrý. Jdeme lutit, to už jsem tady nebyl taky pěkně dlouho. Ale lano pokryt, tady. Ne? Lano. Srp tady, cože? Tady jsi bydlel na Wolfech, ne? Jo. Lovecká vesta tady je. Zásobník CR 527 se 4 nábojema. Krabička stopovek 308. Beru. To používá Dave, jestli to nepoužíváš kůle. Ne, nepoužívám je. Nebo takhle mám tady taky nějakou zbraň na to, ale já jich mám tady asi 500. No, on používá Larku, tak já mu je vezmu. Jo, pohodě. Teď to už DMRko. Aha, už Larku nepoužívá, jo. Do DMR-ka no, ale tam... DMR-ko je taky na 308. Jo, taky 308, jo, jsem právě nevěděl. A taky má zvedák, chlapec. Už má dneska zvedák, kde kdo, ty. Tak co mám kde vzít, teda? Čekaj, já se kouknu dovnitř, jak to tady máš. Mrkni, já to mám u sebe, když tak to je jedno, tady to hodím. Jo. Jo, takhle ložničku, jo, super, taky pěkný. Šmejděničku, šmejdění. Šmejdiničko, šmejdění. Nic nám neuvařilo, takže dostane 0 vodu. V ledničce je, dýně tam jsou. No dýně, to jsou nějaký, to jsou nějaká veverka nebo co. Tak hoď mi to na zem. Teď je to v kufru, pojď si to vzít z kufru. Aha. A co mám teda vzít, ty špulky, jo? Jo, ty filamenty. Špulky mám. Měl by být oranžový a červený. Jo. Dobrý, takže a ty máš modrej, dragunové? 4. A máme CDčko? Ne.
Takže budeme hledat CDčko, by se mohl udělat další skafandr. Kdyby jsme měli CDčko, tak jsme se pro ně zastavovali už cestou tam a tiskli by se ty obleky dva. Jo. My jdeme v těžíky teda. Já jsem v autě a se vezu. Aha, já nevěděl. CDčko pohledáme. Tak já už taky. Dobrý, chuj. Tak ať nemáš písek. Dobře mu to zalagovalo, třeba mu nám všem. Nám všem, protože já jsem nemohl vystoupit. Nebo tak já jsem otevřel dveře a jak to popojilo, tak ty dveře teprve otevřel. Tak, písečná bouře, ty špulky mám dát kam? Prosím tě, špulky tady za mnou, pojď. Za tebou. A je tam ta karta. Do toho trezoru. Dotáme do toho trezoru v rohu. Jo. No, nevěděl. A tu kartu taky, jo? Jo. A i tu, vlastně mám tady i tu krabici. Jo. A ty trubky tady nevidím nikde, už je to přijde. Dole úplně na dně jsou nějaké. Jo, trubky. To jsou oni, no, takže máme všechny tři, jo. Počkej, nemáme. Máme. Podívej se, teď to dá vedle sebe. Ty trubkovitý by měly být dva druhy, ne? Ne, tady to víte, tam jsou tři sloty, tyhle ty tři věci tam musíš dát. Pojď se podívat, dal jsem to vedle sebe. Já to vidím. Jo, ten ty tři věci musíš mít. To znamená přepěťový modul, modul pro kontrolu toku a lokátor pulza. Já myslím, že ty trubky jsou dva druhy. Ne, tak jak to má tady, to jsou tady tohleto. Tamto trubkovitý, to je to vlevo, to má takový čtyři trubky vevnitř v sobě. Počkej, co jsem, karta tady ještě? Přepěťový modul. Ano, dobře. Je to správně, tyhle ty tři tam jsou. Ano, máte všechny tři. Se budu hádat do krve tentokrát. Jo. No a tady nám končí 31. díl. Je to zároveň i vlastně konec toho hracího dne. Takže co bude příště, netuším, ale dá se předpokládat, že vlastně my potřebujeme najít další aspoň minimálně dvě CDčka, takže nás čeká tará hledání červeného člunu a CDček. Tím vás asi nebudu unavovat, možná nechám jeden díl, až to CDčko najdeme, protože se mnou z toho ještě nenašli, to vždycky našel Dragunov mimo. A rozhodně nás čeká cesta na ponorku, protože tady jsem vlastně na ponorce nebyl a i minulé vlastně na Titánech na ponorce jsme úspěšně s Gusem umřeli, takže jste ani, vy co to neznáte, tu hru, tak jste ten vnitřek té ponorky neviděli ani jak to tam vypadá. Takže určitě to tento přijde a taky čekám, že udělám jeden takový zase ten solo díl, kde budu jenom já, ale nevím, jak to bude vycházet časově, takže se necháme všichni překvapit. Já vám všem děkuju moc za sledování, jak za sebe, tak za Dragunova, za Dexana, za Krumena. Mějte se krásně, nech se s váma loučí. Čau, čau.